Z větru nejde a Gábor Dalmáči zkouší měčkem na Matěja Pastýnyho a dostává se tam. Ano, Matěj Pastýny tady odsunut na třetí pozici, Lukáš Běšek stále drží kontakt a bude to velmi zajímavé při nájezdu na Ačko. Pojďme se na to podívat, celý ten balík čtyřjezdů se tam blíží, Lukáš samozřejmě a Lukáš využívá. Se dostává na třetí příčku. Ano, Lukáš využívá větrného pytle a zkusí to měčkem. Ne, ne, ne. Tady zabrzdil dříve. Tady zabrzdil o mnoho dříve než všichni jeho soupeři. Tady jsme viděli sílu Asparovců a i Matěj Pastýnyho. Opravdu ti to jezdci hrábli, bohužel po brzdové páčce o něco později než Lukáš Pešek, ale Lukáš stále drží kontakt a pojďme k lesu. Lukáš Pešek tedy stále na čtvrtém místě ve vedení. Je Hector Faugl, ale zkouší to na něj Gábor Dalmáči. Tam jásají maďarští fanoušci, ale zatím Gábor Dalmáči zůstává na druhém místě. Matěj Pastýny je třetí a Lukáš Pešek to zkouší na Matěje Pastýnyho. Zatím mu to nevychází, jedou před ním tříjezdci. Je to tam hodně, hodně složité nalézt nějaké to místečko, že by v těchto chvílích zatím to nevychází, ale celá čtyřka jede v těsném závěsu. Lukáš Pešek hledá každou volnou skulinku, aby se dostal před Matěje Pastýnyho. Teď si ho rozjel zvenku a budeme moc vyraví na výjezdu, protože bude hodně rychlý a budeme moc vyraví, jestli se udrží Pastýnyho ve větru a eventuálně, jestli ho Pastýny nerozjede a Lukáš to neskusí na brzy do Švoncovky, ale kde pak jsou Předu, ale zajímavý souboj mezi Faublem a Talmáčem a Pastýny to využívá. Tak. Pastýny se tam dostává do kontaktu s Talmáčem na druhém místě. Lukáš Pešek zatím stále čtvrtý. Tak má před sebou Dalmáčiho. Hector Faugl ve vedení v této jízdě zatím. Matěj vede Gábor Dalmáči, dále je tam Matěj Pastýny, je tam dále Lukáš Pešek a dostal se na třetí místo. Lukáš Pešek je třetí, čtvrtý je Talmáči, napřed je Faugl. Faugl ve vedení, druhý Matěj Pastýny, třetí Lukáš Pešek, takže Lukáš Pešek má za svými zády. Vedoucí je se průběžného pořadí mistrovství světa Gábora Talmáčiho a zkouší to i na Matěju Pastýnyho. Vypadá to na pódiu. Lukáš Pešek se dostane v domácí Grand Prix na stupně vítězů, když cílem projíždí jako třetí. A je to tady výborně, Lukáši, tak vynikající. Takže teď to řekni znovu, Jirko, po Bohumilu Stašovi. Lukáš Pešek tedy po Bohumilu Stašovi se dostává na pódium. To pódium Bohumil Staša získal druhým místem v roce 1971. To jsem chtěl vědět, to jsem nevěděl. Ve 350. To jsem věděl. Pojďme se podívat, takže tady jsou gratulace.